Proč vidíš to, jak je rychlejší než auta? Ano. Poprosím všechny přihlášené, aby se u tohoto stolu prezentovali. 15 hodin pustíme do šatny. Že viděl, že to tam přišlo. No to doufám, že přijede hajzl, vole. Dobrý, dobrý. Je nás tady letos trocha, takže bychom to mohli zvládnout. Stojíte většinou vedle sebe, máte dvě ruce ve většině případů a někteří je nemáte volno. Tak všichni, kteří se chtěli držet, se drží. Tak já začnu s tím přáním. Přátelé, já vám přeji do příštího roku hodně zdraví, štěstí, lásky. A dál Evropská unie i hříchy budou. To mě bude mít dobrý večer. Nebo no. Takže odvážit si pojďte a odvážit si mě. Nebojte. Čau. Ahoj. A chlapi. A ti dva nedělají ostudu, jděte. A kolo dáme, Čendo opatrně, jo? Znova. Kdyby jsi se v té vodě ztratil. Já jsem tam ztratil
diskusi, vole. Tak to ne. Vole, já bych tam vlastně nevlezil, kdybych tam neskočil, vole, tam, že se už nevím kam šlápnul, to vole. Ta ruka. Jinak je to teďka pták, který se dost využívá to místě, protože to není druh, který se tady u nás vyskytuje. Tak... Já bych týba teď podal. Po hlavě, jak říká Tatánka, je to po hlavě. Jsi ti napadlo mý nohy. Ty vole, nevěřil jsem tomu, seš fakt dobrý. Tomu jsem nevěřil. Já jsem tam... Ty vole, drsi. Ale ty jsi nějaká odřívku, ne? No, to bylo původně, že bych tam šel pomalu. Ale já jsem tam nedošak na zem. Velká Leopold! Známe to! Wolf Matěj Smržov! Vyber si baterku. Siglou. Gratuluju. To je dobrý, to je dobrý. To byla voda teplejší. Jak už si vezmeš červenou stříbrnou? Já jsem se to. Ničeho se neboj, ale hlavně to neříkej, že to je jednoduchý. Vem si baterku, Radku, vyber si baterku. Tak, než si Radek vybere baterku, protože čokoládu odmítl, všichni, co nebyli, to prvé budou. Musím ho mě vůbec. A vy jste kluci Kristofovi? No, co tady ještě Kristofovi nebyli? No tak. Napijte se, šéfe. Napijte se. Já? Já? Já se napiju. Já se napiju. Ještě máš pánek, u mě fotky. Prostě je to malý. Pokaž to. Cože? Sekýrka je málo. To je fakt nějaký divný. Málo,